Dobrý den, v tomto krátkém videu se podíváme na řešení úlohy dlužníček. Předpokládám, že zadání úlohy znáte, proto se rovnou vrhneme na řešení. Tak, tady si otevřeme ten náš Jupyter Notebook a v první buňce si načteme vstupní parametry a zde budeme psát to řešení. Tak, řešení této úlohy spočívá v tom, že já si budu reprezentovat nějakou proměnnou FIE hodnotu transakce, kolik I posílá je. Tak, říkejme těmto proměnným F a nechte si mě tady založit, takže budu mít pro každý pár lidí budu mít vlastně jednu tady proměnnou FIE, která bude nezáporné číslo spojité. Tak. A pomocí této proměny vlastně už můžeme nadefinovat potřebné podmínky. A ty podmínky v tomto případě vlastně musí definovat to, aby na konci po vyrovnání všech dluhů všichni zaplatili férový podíl. Jo, a to v tomto případě znamená, že vlastně pro každého člověka já musím přidat podmínku, že suma toho, co on pošle ostatním účastníkům, minus suma toho, co potenciálně dostane od ostatních účastníků, plus to, co zaplatil a priori dopředu, se bude přesně rovnat té settlement value. Jo, tak pojďme si to tady sformulovat. Takže pro každého účastníka akce tady přidám jednu podmínku, která bude přesně vynucovat to, co jsme si říkali. Takže suma toho, co ten účastník I zaplatí ostatním účastníkům, tak to se dá definovat následujícím způsobem. Minus suma toho, co od ostatních účastníků ten Ičko dostane, plus to, co zaplatil sám on o sobě, se musí přesně rovnat té settlement value. Jo, to je ta podmínka. Jo, takže potom, když se provedou všechny ty transakce definovány těma proměnnýma FIE, tak ve finále ta podmínka nám zajistí, že všichni zaplatí férový podíl. Tak, ale jelikož já chci minimalizovat celkový počet transakcí, tak budu potřebovat i nějaké indikátorové proměny, které budou nabývat hodnoty 1 tehdy, pokud se uskutečňuje nějaká transakce mezi I a J. Tak, říkejme jim těm mým proměnným Y a rovnou si je tady taky založíme. Takže FIE bude nějaká binární proměna, a jelikož chceme minimalizovat v podstatě sumu těchto proměnných, tak rovnou si tady nastavíme objective koeficient na 1 a máme rovnou vyřešenou kriteriální funkci. Tak, teď nám zbývá už jenom poslední věc, a to je vlastně svázat nějak vztah těch proměnných. Že když proměnná FIE je nenulová, tak se FIE musí rovnat 1. To uděláme následující kombinací podmínek, že pro každou dvojici účastníků my přidáme pouhle podmínku ve tvaru big M krát YIE je větší rovno FIE. Tak a tady vidíte, že když FIE se bude třeba rovnat 8, tak mě to nevyhnutelně donutí vlastně nastavit hodnotu 1 do proměnné YIE. No. Tak jenom si nám teď zbývá nadefinovat hodnotu big M. Vždycky byste ji měli definovat jako funkci vstupních parametrů a v tomto případě mě postačí nastavit jako například součet všech účtů za celou party. Tak. Všimněte si, že my tady nenastavujeme ekvivalenci, vlastně vztah významem mezi těma dvouma proměnnýma. Začínáme jenom vlastně implikace, protože vzhledem k smyslu optimalizace ten solver si nikdy dobrovolně nenastaví proměnné YIE do jedničky, pokud nebude muset. Jo? Takže on nám vlastně smysl té optimalizace nám bude se snažit tyto hodnoty stlačovat dolů. Tak, že podmínku máme na vyrovnání účtů, proměnné jsou svázané, kritérium nadefinované, tak teď můžeme vyřešit tento model a dostáváme řešení, které obsahuje 3 transakce a určitě nás bude zajímat, jaké jsou ty transakce, tak si je tady můžeme vypsat.
se podíváme na všechny transakce, které se uskuteční a pokud teda mezi I a J uskutečňuje nějaká transakce, tak si ji necháme jednoduše vypsat. Takže je a posílá částku, která je uložená FIE proměnné. Tak, spustíme kód a vidíme, že C pošle B 140, A pošle D 250, D pošle B 200 korun, což je sice jiné řešení, než je tady, ale jednoduše si můžeme ověřit, že toto řešení taky splňuje ty podmínky na vyrovnání účtu z tohoto zadání. Tak, toto je v podstatě celé řešení úlohy dlužníček.